Čau, vítám vás znovu videa. Dlouho už nevyšlo nějaké nové video, omlouvám se za to. Teďka mám přijímačky a mám to hodně prostě teďka, takže jsem to nějak nestíhal. Ale teďka jsem si řekl, že natočím nějaké video. Jedeme s klukama do Funeku, jsem tady s Dofim a Benem. Co se mě změnilo od minula je, že už nejezdím tam tu desku, co jsem vám ukazoval, už jezdím zase tady tuhle velkou. A dostal jsem od skuteringu, jsem dostal tady tyhle jiříka. A to taky testuju a to vám nějak zhodnotím. Dáme si tam nějaké triky, pak se vám tohle video bude líbit, dejte like a odběr. A budu se snažit teďka vydat více a více. Pojďte. Takže už jsme přijeli do skateparku, bylo to trošičku mokré, tak jsme to rozetřeli a už to je v pohodě, takže půjdeme nějak jezdit. Teďka vám ukážu, jak to tady vypadá, zkoušíme se naučit nějaké serky, aby jsme mohli umět jezdit plynule, jdu vám ukázat skatepark. Jak jsme nenatáčeli, tak já jsem měl všechno na první. 360 barvy bar jsem dal na první, dvakrát jsem to dal. A bar summer film a takové věci jsem prostě odjížděl. Zapneme nahrávání. A nejde to prostě. Takže to odjedu teďka. Teďka půjdu trik, který mám dost rád. A poslední dobou jsem se to naučil celkem hezky, že to mám jako skoro na každou. Ale ne v rádiusu, jenom jak je takový transfer radius bank. Protože tam to je prostě lehčí posílat bar spiny na konci a půjdu front rebar a odjel jsem tam ještě ve front bar na první pokus, takže baví mě to tu a je to dobrý. Takže jak jste mohli vidět, tak se snažíme jezdit jako v kuse víc triků za sebou, protože to je lepší, procvičíte si tak kondičku a když chcete třeba jezdit nějaké závody a mistrovství České republiky, tak to prostě musíte umět takové věci. Tak se to snažíme trénovat, aby jsme vyhrávali závody. A dejte like a odběr, teďka půjdeme na jídlo a potom si ještě zajezdíme více a jinak překážky na Fanbox. Takže už jsme se najedli, přišli jsme zase do skateparku. Odpočneme si chvilku a potom ještě zajezdíme a potom už půjdeme domů. Máme hodinu, než pojedeme domů, takže do té doby ještě musíme stihnout něco odjet. Takže zajezdili jsme si Funbox a teďka půjdeme jezdit tady tenhle transfer. Je to z bangu do takového dalšího bangu, ale je to celkem hustý. Takový transfer v Česku nikde moc nenajdete, protože tohle je celkem specifický skatepark a i tahle rampa. A teďka se dám tři triky tady na tenhle transfer, potom půjdu třeba bednu a zajezdíme se i tam railu. Radius bang. Musím to stihnout rychle, protože mám 10 minut, ale to stihneme. Teď jsme si zazděli ostatní překážky a Dofy by si chtěl něco dát, tak mu dáme prostor tady, aby se ukázal. Děkuji, že jste zvládli tady tohle video. Dali jsme si nějaké triky skoro na každé překážce v tomhle skateparku.
Po dlouhé době vyšlo video, snad se vám bude líbit, dejte mi nějaké ohlasy do komentářů, třeba co byste chtěli vidět příště. Takže děkuju, dejte like a odběr a čau.